Přátelé, vítám vás zpátky v Rimworldu, tentokrát s Tigrinkou. Především proto, že se k nám prostě poměrně nedávno přidala a myslím si, že je vždycky hezký se na tady ty nováčky, co se k nám dobrovolně z nějakého důvodu přidají. No dobře, ona měla důvod, že my jsme za ní vysmahli to výkupný, ale... No prostě rozumíme si. No možná si nerozumíme, co to tady vymýšlím, to jo. Tak, co ta energie jenom, jo. Tak nová naše solární elektrárna za stolik nepomohla. Nebo tak takhle, samozřejmě, že pomohla, ale nepomohla tolik, kolik bych chtěl. A uděláme ještě jednu tady, ono to bude hnedka trošku lepší. Tak, a jestli můžeme někde ještě něco natěžit, tak do toho. Tak. Hlavně ocel, páč ocel se nám zase začíná pomaličku ztrácet a to není úplně dobrý. Tak. No a uvidíme. Ale vodka, jej. Lidi, přiznám se vám, že z vodky mám vždycky radost, jako jo, nebudu vám lhát. Takže tady se dělá vodka, to je v pohodě, tady se pracuje. O, oh, super. Tak. Hloubková těžba, to je dobrý. No, tenhle ten skener. Jako celkem budem potřebovat, no. Počkej, tohle je long range, ten nepotřebujem. Úplně si myslím, teďka když tak na to koukám. Jo, my teď potřebujeme tohle, no tak to je blbý teda. To jsem tohle dělal úplně zbytečně. Lidi to asi nevadí, já se s tím nějak smířím, nakonec. Byť teda uznávám, že radost z toho teda jako fakt nemám. Och jo. No nevadí, časem si budeme prostě z hloubky dobývat věci a to bude super. Hele, lilky, výborně. Lilek je docela dobrý mimochodem. Jako v rámci různých zelenin, ovocí a podobných kravin je to jedna z těch lepších věcí pro mě. Tak, myslím, že si můžeme dovolit tu druhou nemocniční postel. Tak, konečně. Jo, a hodíme ji sem, jakmile to půjde. Díky, Shindy, hodnej. No, pak už potřebujeme jenom ty vital monitory, to pomůže. Opět v léčbách. Hele, tý whisky, to je krásný. Já mám radost, lidi, já mám radost. Tý whisky mám prostě vždycky radost, když to vidím. Já fakt musím znít jako hrozný notorik, jako úplně beze srandy. Co ten meč, už je hotovej? A normální kvalita, Ty Grinko, máš kliku, ty vado. Tak, měli jsme udělat normální tu kovárnu, nevím, proč jsem dělal tam tu. To byl nějaký šílený, hezký. Ale na nic. Nějaký šílený, nevím co. Nevím, kde mě to napadlo, jak mě to napadlo, ani proč mě to napadlo. Já by nemusel být úplně od věci, ty vado. Dělat si třeba chleba jednoho dne. Ale asi nebudeme úplně tak spěchat, že jo. Víte jak, jo? Jsou i důležitější věci. Není jich moc, ale jsou. Tak. Tak to mě jenom zajímá, jestli tam něco nenajdem. Wow. Hustý. Lidi, když na to přijde, tak kopem dost rychle teda. Jsem vám jenom jako chtěl říct, no. Že jako dovedeme být celkem hustý. Oh bože, raid, ne, kde, piráti, proč, kolik, milion, jo. Už domů. Hele, jedna sniper puška, druhá sniper puška, tak ty budou bolet, velice bolet, jako tady ty kluci.
Ne, jenom jedna sniper puška. Tyba, no, shooting jedna, no. Jako i tak to tou puškou bude bolet, jo, to chci jenom zdůraznit. Dobře. Nemám moc na výběr. Všichni pojďte, Lucario, ty se budeš tady někde krejt a čekat, jako abys případně zachraňoval těžce raněným. Shindy, pojď do zálohy. Fiki, ty nebudeš v záloze. Tak, Archomadáme někam sem. Erfolga někam sem. Jo, Lucario má svoje místo. Autary půjde do zálohy. Parifunka sem. Parifunka je taková náhradní věž s tou svojí zbraní. Fiki bude tady hlídat trošičku na tomhle směru. Patonka mu tu helfne, Tigrinka jde do zálohy, Matyášice do zálohy, Kubice, no to je naše sniper, to je naše sniperině, dáme jí sem, tak ať jako by byla hezky ve středu. A Heroušek, no, tyjo, na toho jsem dost zvědavej, tak uvidíme. Snad se na někoho nezapomnělo. Už jdou, tyjo. Jsem zvědavej, kudy půjdou. Chtěl by to, aby první dorazila, pokud možno Kubice. O, bože, vlk! Ten vlk útočí! No to není vlk, to je liška, to je ještě horší. Fiky tady chcípne kvůli tomu. Ne, to není dobrý, to není dobrý, to není dobrý! Blbá liška, no, Fiky seš zraněný hnedka. Dobře, Zesimko, pojď sem, ty varu, ty seš tady záložní věš, jak tak na to koukám. Takže, jak jsme na tom, už jdou? Ale oni půjdou okolo. Tudy půjdou, to dělají dobře celkem. Fiky, jsi v pohodě? No, celkem jo. Ale Kubice už bude střílet, to je dobře, ale je tady tak blbě krytá. Je to jasný, půjdou tudy. Ne, oni tady ještě neútočí, dobrý, tak to je ideální. No, tohle ten jako nemá velkou šanci. Líbí se mi ten dostřel u Zisimky, to chci jenom jako zdůraznit. Pojď sem, dělej, Kubice, střílej. Ah, šajt. Kdyby měla to oko dobrý, no. Hlavně, že jeden už je dole. Ale Kubice, my tě risknem. Jdou sem, hřítěj se sem, takže rychle. Jo, to nebude hezký. Koho my tady vlastně potřebujeme, jestli budou tyhle dva, tak si s nimi jako docela v klidu poradí věže. Takže necháme tady Kubici, aby tady tak jako to trošičku kryla. Vystřel, vystřel, vystřel. Dobrý, nevadí, běž do krytu. Ty věže to nějakým způsobem zvládnou i sami. Tak, rychle, rychle, rychle. Rychle, rychle. Dobrý, dobrý. Herouši mazej. Kde je ten ostřelovač? Tady, takže. To nevadí. Fuj, to je masakrózní palba tohle. Kde je tohle? To je granátnice. No. Fiky, to bude jako tvůj cíl jednoho dne. Dobrý, jako docela jim to dáváme sežrat zatím. Tak, heroušku. Sejmi. Wow. Hero, jsi nějaký hustý moc, ne? Nemyslíš? Najednou v tuhle chvíli. A tady už útočím. Tak, Kubice, to zvládneš, já ti věřím. Koukám, že tady máme dost jasno. Co on to má za zbraň? Došnou pušku, no uvidíme. Hele, Zesimko, pořádně ho pokrej palbou. Patonko dobře z toho snajpera tady jako odsnajpřila. Takže se radši otočil. Hele, Fiky, ty tu jsi na nic, běž se léčit. Dobrý. Hezký. Ještě, dejte mu. Tak, tady to vypadá, že se trošičku přeskupuje útok. A tohle není vůbec hezký. Pryč, Kubice, utíkej. A to se dalo čekat. Dobrý, tohle je tady v háji. Oh, tohle není v háji.
Tohle je dobrý, ale zase, ale jdeme na to. Tak, naše zálohy to tady snad nějak sejmou, ten odstřelovač je problém. Ale není to zásadní problém, protože si myslím, že my v tuhle chvíli, když tady jsou ty dvě věže, můžeme úplně v klidu se takhle otočit a jít. Jo, Erfolgu, ty tu jedinej asi zůstaneš. Přijím, že máš tady jedinej trošičku smysl. Když jsem, tak, super. A střílej. Tak, tohle úplně totálně rozsekáme si myslím. Dobrý, Matyášice pryč. Jo, oni už utíkají, no tak, dobrý. Takže, žádný naléhavý, tady nic není, a tak tohle je blbý. Rychle mazej lehnout. Tak, hoši to dali hezky. Jo, tady máme, koukám, taky jednoho mrtvýho, no to je správný u nich. No hele, tohle je velmi dobrá útočná puška ovšem. Jakože vysoká kvalita, to se mi líbí, nevím komu to dáme. No, Dietrichce to je asi trošku jakože zbytečný. Patonka má nějakou, nevím jakou kvalitu, blbou, tak ta je jako zatím velký kandidát na to. Že bychom to dali Erfolgovi. Když ty Erfolg má tu svoji pušku tak dlouho, že už to je v podstatě jako s ním srostlý. Kde je ta patonka? Tady, no, tak si to vezmeš. Hezký. Ale pojď Erfolgu. Ještě tady dáme trošku takovou srandu, jenom to zkusíš. Jeden poslední výstřel. Ne, už ne, tak nic. No tak jo, tak všichni domů. Celkově za to celkem pohoda. Docela jsme to zvládli. Bude potřeba hlavně rychle tady ošetřit nemocným. Doufám, že Erfolg už se na to vrhnul. Ne, nevrhnul. No, tak on je taky zraněný. Jo, Zisimka se na to vrhla. Dobře, OK. Celkově za to úspěšný výlet, jako nikdo není mrtvej. Věže jsme zvládli. Já si říkám, že dobrý. Je Tigrinka umí léčit? No, moc jako ne teda. Ale Tigrinko jako klidně jako dobrý, ale pak ti vypínám léčení už, jo. Jako jo, tak v záloze budeš dobrá, to neříkám. Jak já to Matyášice, no, ty Varota zrovna mohla dostat i dobrý léky. Zatímco Kubice nemusela, Erfolg určitě nemusí a Fiky taky nemusel, no, ty jo. No nic, dobrý, to půjde. Žádný těžký zranění tu nemáme, Shindy tady zatím uklidí. No, jako ne, že bych nechtěl tady tomu pánovi pomoct. Ale to je druhý útok. Ty vado, já nemyslím si, že jsme na to připravený. Máme raněný. Ale jo, tak jako, Wow. Dobře, tak jako OK, jsem ochoten asi tady udělat výjimku. Jakmile přijdou, tak hold budeme muset všichni vstát a jít zas bojovat. Což vůbec není hezký. Už jdou. Takže rychle, jdeme na to. Tak. Dietrichko, ty taky. Lucario, ty budeš v záloze. Otázka zní, co on má za zbraň. No, má jako dost blbej kulásek, ale snad to bude stačit. On asi nevzal si tu pušku, ježiš, ta patonka, ty vado. Patonko, patonko, proč je tohle to nutný? Tak ať si to je vzít náš nový host, jo, to jako bude asi lepší. Nicméně, takže by to byl Enzo teda. Že by si Enzo nakonec konečně udělal radost, jdeme do toho. Enzo. Tak. Ale pokoj ti nějaký uděláme, jo, ale teď vydrž. Teď se obávám, že tady bude dost krutá přestřela. Ty vado, no, tak tohle jsme neměli brát asi. Rychle jdeme, takže. Jo, co se týče záloh, tak ať jdou do záloh. Hele, Enzo, ne, budeme tě potřebovat, běž sem rovnou, nebej, kašlu na nějaký zbraně. Erfolg, Autar je záloha, Zisimka není záloha, Parifunka není záloha, Fiky není záloha,
Patonka rozhodně není záloha, Tigrinka je záloha, Matyášice je záloha. Kubice, no, ty vado, ta je taková tady jako, ale jo, pojď. Dietriška dobře, no, Hiroušek, pojď. Prostě to nebude sranda, no, co na to můžu říct. Ale víte, co se mi líbí, že jsme fakt sympatiáci v téhle hře. Pro jednou v Rimworldu nejsme ty hovada, co se žerou navzájem, ale jsme jako v celku sympatický lidi. Jakože fakt pomáháme a až jednou umřeme, tak si lidi řeknou, jo, to byly ty hovada, co tady pomohli spoustě lidem. A já se budu smát a říkat si, jo, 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 lidi, udělali jsme jednou v životě dobrou práci. Dietrichku, jdeš velmi blbým směrem, jo. Tohle útok taky se mi teda nelíbí, ale dobrý. Nejdřív je odrazíme tady a pak uvidíme. Jako palebnou pozici tu máme celkem solidní, si myslím. Tak, už to začíná. Hoří jsou ty, co mají ty štíty, to jako je problém, ale dobrý. Ježišmarja, to je rychlost. To je hezký útok, no. Hoří je, že jedna blbá kulka a je to. Jedna blbá kulka, ty vado, a někdo z nás leží, že jo. To jako vždycky hrozí. O, už je to tady. Ježiš, tak tahle sta prošla, jo. Hoši. Ústup. Tak, o bože, blbá věž ze zadu. Ta nemá běžet, tahle věž nemá běžet. Dobrý, nevadí, takže pryč, pryč, pryč. Zpátky. A tady, co ty tady děláš, běž. Pane Sop, vydržte. To bude v pohodě. Dobrý, už utíkaj. Super, máme nějaký raněný, no to se nedá nic dělat. Podstatný je, že jsme to celkem jakože i zvládli. Koukám, že jsme nabrali nějaký nový zbraně, ve vcelku slušný kvalitě místy dokonce. Takže hold rychle zase zpátky. Lucario v pohodě. Ale jak to necháme, teď už to necháme běžet asi. Ten meč se mi líbí jako vysloveně. Hezky věžičky, hezky. Když náš maskot los to snad nepřežije. Co tuhle paní, že bysme jít... A ona má, ona je bez... No, ta je mrtvá za 7 hodin, no. No. Dobře, nebudeme nelidové. Ale radost z toho nemám a tady běží zajmout. Jo, zkusíme to, zkusíme to. Líbí se mi, že z nich spadlo nějaký zlato taky. No, že máme málo medicíny, tyhle to vidím, jako. Toho si já osobně jsem vědom. Erfolgu běž léčit. Kdo potřebuje akutně? No, teoreticky nikdo, ale Erfolgu stejně půjdeš léčit. Páč, bohužel všichni to léčení teď potřebujou. Jako vím, že to není nic krásného, ale je to tak. Tak. No, Erfolgu vyleče, ono to bude dobrý. Co Matyášice, jak je na tom? Má hlad, jo, no tak se najes, ne? Jo, už nemá, super. No, takže Erfolgu, prosím tě. Leč dál, jo, potřebujeme vyléčit všechny, kdo to potřebujou. Tak, zjistím, kouřeš v pohodě, jo. Běž vyléčit soba. Ach jo. Chudák Zisimka je zraněná a jde léčit soba, no tak jako tak to bejvá, že jo. OK. No. Obávám se, že asi všem prostě povolíme teda ty lepší léky. Páč, ať teda jako se to dá využít. No, dobře. Super, zrovna se sklízejí léky, to jsem naprosto nadšenej. Tak, ještě někdo je nějak tak jako zraněný a potřebuje léčbu. No, Archom, no. Jako asi jo, Kubice taky potřebuje léčbu. Jo, jasně, tuhle bychom asi měli zachránit, že jo. Hm. Jako uvidíme.
Jo, já se tomu nebráním, že bychom ji zachránili, ale... Jako zcela očividně bude potřebovat ruku. Bohužel. Tak to občas dopadá, no. A jo, není to tak strašný. Mám-li být úplně upřímný. Tak jo. Super. Hele, Enzo, úplně blbá otázka. Ty jsi schodil tu ten Power Armor, viď? No, Enzo, to se jako nemusel, no. To se jako vůbec nemusel. Upřímně řečeno. Tak. No. Takže Parifunka teďka nosí Power Armor, jo? To úplně jako není tak, kterou bych potřeboval, aby ho nosila. Jako nezlobte se na mě, jo? Ta ať si nosí vestu. Víte, komu dáme Power Armor, upřímně řečeno? To já jako úplně z toho nemám radost, ale dáme to Shindymu. Páč, Shindy prostě s tou svojí dýčičkou už nadělal takovej škod, že to je úplně úžasný. No, tohle by se nám možná hodilo časem. Tak. Tak, soráč Enzo, že si ztratil svůj milovaný Power Armor. A nemáš nikde spát, viď? No, to je blbý, no. Vem si tuhle pušku hlavně, jo? To bude super. Proč tady nikdo nešel stavět? Jestli ono to nebude tím, že nebyl čas. To je dost možný. Hezký. Prosím tě, Enzo, bych spát někam do tepla aspoň. Je, začalo jaro, lidi, druhý jaro naše. To je úžasný. Vůbec jsem nečekal, že se někdy dostaneme do času, kdy budu moct mluvit o druhém jaru. To je jako naprosto super. Tak, hezký Enzo, tady si klidně lehni. A tady spí, tady je to hezký. No a já se s vámi zatím loučím a uvidíme se příště. Mějte se dobře.